Ahoj všichni, hezké sobotní ráno vám přeju. A dneska jsem dostala zadání, abych promluvila o tom, jaký je rozdíl mezi zákonem přitažlivosti a kvantovou medicínou nebo vůbec kvantováním. A jednak jsem dostala zadání a jednak jsem přemýšlela, že to udělám i tak, protože teď jsem začala výcvik kvantový praktik nebo praktik kvantové léčby, prostě kvantování. A byla jsem překvapená, kolik lidí. Vlastně si jako myslí, že se jedná o různé věci, že zákon přitažlivosti je něco jiného, kvantování je něco jiného, tamto je něco jiného, toto je něco jiného. E, není to vůbec nic jiného, je to všechno stejný, <laughs> jenom jsou různé filozofie, jak se k tomu přistupuje. V podstatě buď se snažíte ve svém životě a ve svém těle změnit něco, jakoby filozofií spíš materiální, anebo se snažíte to změnit filozofií jinou a ta je většinou úplně na druhé straně právě toho materiálního světa, to znamená, že je na straně toho eh, nemateriálního a teda i kvantového světa, protože vlastně je tam jenom jako úhel pohledu, rozdíl je jenom v tom, kdo jste a kde se zrovna nacházíte, protože eh, je, veškerý materiální svět je uvnitř kvantový, to asi každému, kdo se o to trošku zajímá, je jasný. Takže rozhodující je tam potom jenom vlastně tohle, tady, náš mozek, náš přístup, a vlastně i ten pozorovatel, který je v náš. Ale abych nepředbíhala. To znamená, že pokud je někdo úplně jenom materiálně založený, no tak samozřejmě řeší ty věci na té úrovni, na který je. A čím vyšší je naše frekvence, to znamená, čím víc jsme vlastně překlopení na tu druhou stranu, na to, že máme i jiné možnosti, než řešit jenom všechno materiálně, tak se snažíme řešit tam. To znamená, že veškeré principy, jako jsou zákon přitožlivosti, kvantování, Nevím, cokoliv by vás napadlo, je vlastně jakoby pořád kvantování. To, že vám někde říkají, tak tohle je kvantový a tohle není kvantový, to je nesmysl, protože veškerý svět je kvantový. To znamená, že abyste pochopili třeba, jaký je rozdíl mezi zákonem přitažlivosti a kvantováním tak teď jsem se do toho zamotala, tak vlastně, abyste to pochopili, tak musíte jenom přijmout, že to je to tež a je to jenom jiná filozofie. To znamená, pokud řešíte zákon přitažlivosti, tak vlastně děláte zevnitř ven. Tam je to všechno založené na tom, že zevnitř něco přitahujete a zvenku se to má jakoby k vám dostat. A ten princip je stejný u kvantování. Nebo Takhle, měl by být, nebo respektive je, ale chápu, že je tady určitě spousta škol, spousta různých přístupů. Nicméně, dokud něco nezměníte tady, tak nezměníte nic ani venku. A je v podstatě jedno, jestli to děláte třeba metodou EFT, která to tady mění, nebo jestli to děláte vlastně jakýmkoliv principama nebo technikama zákona přitažlivosti, který to tady mění, nebo jestli to děláte uh, nějakýma kvantovýma technikama a kvantovýma přístupama, který to ale tady měnějí, tak je to v pořádku. Uh, jo, já jsem viděla spoustu lidí, kteří přišli z nějakých úžasných kvantových jako výcviků a ukazovali nám nějaké jako, zázraky a zázraky se žádný teda jako neděli. A uh, myslím si, že na to, kolik je kvantových různých kurzů a výcviků a všeho možného, by to tady muselo být kvantově znát, protože v tom kvantovém světě ty skoky jsou jakoby daleko větší. To znamená, že opravdu by muselo být intenzivně vidět a znát, že se něco celkově jako mění. Zatím jsem teda nic takového nezaznamenala. Takže jenom vám chci říct, že v podstatě není rozdíl mezi tím, jestli se zabýváte zákonem přitažlivosti nebo jakýmkoliv kvantováním. Pořád je to o tom, že tady vevnitř musíte něco změnit. Musíte změnit realitu vlastně ve svý hlavě, ve svém mozku, aby ta dokázala vlastně projektovat do světa úplně jinou realitu. A tu potom vy vnímáte svýma smyslama a máte pocit, že je skutečná, ale v, real, v jakoby ve skutečném světě. <laughs> ve skutečném světě není nic skutečného. V kvantovém světě v podstatě není nic skutečného, protože hmota tam neexistuje a je tam jenom neomezený množství možností. A podle toho, kterou vy v tu chvíli možnost si vyberete, tak tu budete mít. Ale ty možnosti vlastně zase vyprodukujete jakoby otud. To znamená, já jednoduše vlastně ve, svým, ve svých kurzech učím lidi uh, velmi jednoduchý pravidlo. Cokoliv, k čemu máte silnou vibraci, ať už je pozitivní nebo negativní, tak to je v podstatě to, co v tu chvíli kvantově vyrábíte nebo v zákonu přitažlivosti uh, přitahujete. To znamená, to je něco, co vy projektujete jakoby ven. A podstata teda je, Probrat vlastně to, co má ty silné vibrace ve vás, zkontrolovat, jestli tohle chci, jestli tohle nechci. A ty vibrace, jakýmkoliv způsobem, to je na vás, jako jak to děláte, co vám vyhovuje, to je úplně jedno. Důležité je ty, ty vibrace, které jsou aktivní, musíte zneutralizovat. Řeknu vám to ještě jednodušeji. Máte vzpomínku, která je pozitivní, když si na ní vzpomenete, tak úplně vrníte blahem. Ta je v pořádku. Je aktivní, vybruje, to znamená, že tvoří, přitahuje, to je jedno, v jaký filozofii o tom chcete mluvit. A nebo máte vzpomínku, která je negativní a na kterou, když si vzpomenete, tak úplně. to rozhodně nechcete. Ale ta stejně tak silně přitahuje a tvoří jako ta pozitivní. A to znamená, že dokud je na té vzpomínce ta negativní emoce, je tam prostě to, co jí vlastně činí jako živou, to co, to, co jí rozvibrovává, tak to v tu chvíli je to, co tvoříte kvantově, anebo to přitahujete z pohledu zákona přitažlivosti, protože vlastně opravdu, uh, pokud vám někdo bude tvrdit, že v tom je nějaký rozdíl, tak mu nevěřte, je v tom opravdu rozdíl jenom ve filozofii, jenom v tom přístupu, ale prostě ten náš svět je jeden, Uh, má vlastně jednu stejnou podstatu a je potom 7,5 miliardy lidí, který se, kterou tu podstatu interpretují po svým. A vy si ji interpretujete tak, já tak, já tak, já tak, ale prostě to nemění nic na tom, že ta podstata je prostě zůstává jako stejná. Tak doufám, že jsem trošičku vysvětlila uh, ten rozdíl. Ten zákon přitažlivosti, tam je vlastně ta filozofie, že jakoby vy něco si přejete a potom to získáváte. V kvantovém uh, světě je to tak, že v podstatě naší realitu tvoříme zevnitř ven. Ale vidíte, že u obou těch věcí je to otud tam, něco jako vysíláte nebo přitahujete nebo žádáte, to jedno. No a potom se to teprve může dít. To znamená, že vaší prací je tady to vyčistit, a nebo ty vibrace, které jsou silné a které jsou nežádoucí, tak je musíte zneutralizovat. Musí to být úplně neutrální, jako když se vás třeba zeptám, co jste měli minulý pondělí k obědu, tak pokud ten oběd nebyl nějaký úplně v jedný z těchto krabic úplně úžasný nebo úplně hrozný, tak vám to bude dlouho trvat, než se na to vzpomenete. To znamená, že uložený to tady sice máte, ale vlastně to nijak nevybruje, nevysílá to, nemá to žádnou prostě vibrační hodnotu. To znamená, že to ani jako dál nepřitahujete. Nebo to dál netvoříte, jo, podle toho, z který filozofie se na to chcete dívat. To znamená, že je důležité, abyste si uvědomili, že všechno jde o tuť tam a vy musíte pracovat prostě jenom tady na tom vnitřku. Vy musíte prostě jenom, aby tady ten vnitřek, aby tam vevnitř byly filmy, vzpomínky, obrázky, který chcete, ne ty, který nechcete. A těch potom bude víc ve vašem životě. A já teď tady na tohle téma udělám takový menší seriál a připravuju vám i webinář, takže budu ráda, když mě napíšete jakýkoliv otázky, témata, cokoliv vás na tohleto téma zajímá. A já vám to potom postupně budu předžvejkávat, udělám takový mini kurz toho kvantového tvoření a e, pak udělám webinář, pak uděláme i nějaký kurzík na to. Ale teďko zatím potřebuju od vás vědět, co vás nejvíc zajímá, co vás trápí, e, jak vám můžu pomoct, jak vám můžu být užitečná s mojí filozofií a s mojím pohledem na svět. A pokud máte nějaké pochybnosti, něco vám funguje nebo vám něco nefunguje, napište cokoliv, e, my si to tady přebereme a já se vám. Brzy ozvu, možná zase zítra, třeba před nedělním obědem. Mějte hezký zbytek dne ahoj.